Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych se velmi stručně představil. Jmenuji se Karel Vítek a profesí jsem zemědělec, agronom, ale od roku 88 se profesionálně zabývám obnovitelnými zdroji energií a toky energií v zemědělství a přírodě. Já si dovolím trošku narušit ten běh těch přednášek, které jste teď slyšeli, protože se stručně budu zabývat principy, které v té přírodě máme. Trošku zabrousím do toho zemědělství, tím jsem profesně zatížen, no a pak zkusím říct, co si myslím k těm decentrálním obnovitelným zdrojům. Jsme nedílnou součástí Evropské unie. V rámci Evropské unie jsme velice malá země. Tady to je stručně, takže vidíte, v rámci HDP tvoříme pouze 1,2%, 10,5 milionu obyvatel tvoří 2,1% obyvatel Evropské unie a venkovské obyvatelstvo je 9%. Katastrofální stav českého zemědělství po 24 letech od sametové revoluce ukazuje názorně tenhle ten graf. Vidíte, jak jsme v hrubém zemědělském produktu klesli od roku 89 z nějakých 25 miliard na 15. Zemědělská půda. Oficiálně vykázáno, nám ubylo za 24 let 513 tisíc hektarů, ve skutečnosti 800 tisíc hektarů. Hrubá zemědělská produkce klesla z těch 110 miliard na nějakých 70. Takže vidíte, že to není žádná sláva. Zemědělství je opravdu ve vážné krizi, ale ne díky zemědělcům. A teď k obnovitelným zdrojům. Zase velmi stručně. Tady jsem dal do jednoduché tabulky, jak vlastně obnovitelné zdroje můžeme využívat. Sluneční energii, energii země, vodní energii, větrnou energii a biomasu. Když se podíváme na bilanci, to prosím nejsou moje čísla, ale neuváděl jsem autora, i když v těch svých pracích vždycky autora uvádí. Takže vidíte, že sluneční energie na Zemi poskytuje 10 tisíckrát víc, než je současná spotřeba energie obyvateli celé planety. Geotermální energie může poskytnout 2,5krát tuto spotřebu. A slapová energie, kterou my bohužel využívat nemůžeme, 10% dnešní spotřeby. Mě jako zemědělce odjakživa zajímalo to, kolik energie jsem schopen vyprodukovat, z jaké oblasti výroby, té zemědělské výroby, a toto je základní princip zemědělství. Proces fotosyntézy je velice důmyslný princip, kde akumulujeme a transformujeme energii slunečního záření. A ono to funguje docela tak, že když si to porovnáme třeba s fotovoltaickým modulem, tak dneska běžně komerčně prodávané fotovoltaické moduly mají účinnost kolem 22%. Fotosyntéza v různých zdrojích a podle různých autorů, ale také podle různých měření, pracuje s účinností 34,5 až 37,5%. Takže významně lépe než třeba fotovoltaický modul. Ale jejich největší výhoda je, že ta akumulovaná energie uložená do chemických vazeb, do zásobních látek těch rostlin, se dá využít ve chvíli, kdy ji potřebuje. Takže tady máme tu baterii, kterou furt u té energie hledáme. Jak to pracuje z hlediska bilancí energie, tady vidíte. 2884,5 kJ/mol. Rychlost fotosyntézy je pro nás rozhodující, protože máme. Pohybujeme se my v mírném pásmu, máme subtropické pásmo a tropické. Když zase porovnám bilance energií, v tom tropickém pásmu je to 3x víc energie slunečního záření, než máme u nás doma. Záleží to také na teplotě, záleží to na vlhkosti. Ku podivu rostliny nepotřebují 100% potřebu vody,
nejintenzivněji pracují s deficitem od 5 do 25% vody. Takže musíme se s tím umět poprat. Tady vidíte dva grafy, protože existují dva typy rostlin. Rostliny typu C4, to je ta zelená křivka, to je kukuřice. Kukuřice funguje na jiném principu než třeba obilí rostliny typu C3, protože využívají tzv. Hatch-Slakův systém, nevyužívají jenom Calvinův cyklus, který je běžný u obilovin. Fungují velmi intenzivně, fungují za vyšších teplot a můžou naakumulovat daleko víc energie slunečního záření. Když se podíváme na rostliny a jejich potřeby z hlediska teplot, tak jsem tady udělal takovou tabulku. Vidíte, že v tom mírném pásmu se pohybujeme na teplotách minimálních od těch minus 15, kdy už jehličnany začínají produkovat produkty fotosyntézy, až třeba běžné ozimá pšenice minimální teplota, kde pracuje rostlina minus 5 stupňů, což je výborné. V těch subtropech jsou minimální teploty okolo 0 plus 2, u těch tropických je minimální teplota v průměru plus 5 stupňů. Známe to všichni u okurek, ochladí se přes noc na 5 stupňů nebo míň a okurky nám odejdou. Když si chceme vypočítat předpokládaný výnos, a teď teda mluvíme o suché hmotě, to znamená o sušině, kterou sklidíme z hektaru, tak k tomu nám slouží tenhle důmyslný výpočet, který je starý, prosím, 45 let, za který můj profesor dostal zlatou medaili v Kodani v roce 68 a do dneška velmi přesně funguje. To znamená, že my můžeme už podle průběhu počasí si spočítat, jaký bude předpokládaný výnos, nebo můžeme tento výpočet použít k tomu, jakou potřebujeme závlahu, aby jsme optimalizovali růst rostliny neboli akumulaci energie. Takhle vypadají charakteristické termodynamické křivky. Já jsem zvolil teda cukrovku, to je ten graf vlevo nahoře. A tenhle ten pod ním. Tady vidíte, optimální výnos dosahujeme tehdy, když máme relativně teplé a vlhké jaro. Nejvíce vláhy potřebujeme v období srpna, kdy se tvoří nejvíc hmoty v bulvě. A pak potřebujeme suché období teplé na sklize. Já to trošku přiblížím na pšenici ozimé, to je tento graf. Maximální výnos znázorňuje tahle křivka. A co nám říká? Když se vrátíme k tomu, co věděli naši předci velmi dokonale, a říkali studený máj v stodole ráj, tak takhle je to vlastně vyjádřeno matematicky, kdy převládá vlhké chladné počasí v období května, a končí to velmi teplým obdobím v době sklizně, kdy se nejvíc naakumuluje škrobových látek v zemi. No a jak to vlastně souvisí s těma energiema? No to je velmi prosté. My vůbec nemusíme krmit bioplynovou stanici kukuřicí. My to umíme stravinama. My to umíme s obilovinama. My nepotřebujeme degradovat naše pozemky širokořádkovými plodinami typu kukuřice, ale naakumulujeme dostatek energie i v těch obilovinách, i v těch travinách. A když si vezmete, že třeba dotační titul minulého období byl zatravňování orné půdy a v republice se zatravnilo zhruba 400 000 hektarů orné půdy, tak máme vynikající zdroj biomasy třeba pro bioplynovou stanici. Energie jako taková je sjednocujícím vlastně parametrem a je to charakteristický znak pro jakoukoliv hmotu. Ta bilance z hlediska solární konstanty je 5,66 krát 10 na 8 W na metr čtvereční a Kelvina na minus čtvrtou. Takhle to vypadá z pohledu České republiky. Vidíte, když to vynásobíme koeficientem 0,278, tak to dostaneme v kWh. Takže jsme od nějakých 950 kW
asi do 1400 kW na čtvereční metr. Z hlediska zdrojů, a teď jsem vzal jenom ty vybrané, a omlouvám se, mám rok 2011, protože nejsme schopni dostat data z roku 2012 kompletně dohromady. Takže vidíte, že velmi dobrým zdrojem, zejména pro decentralizované zdroje, je vytápění biomasou. Jo? Máme významně dobrý zdroj ve vodních elektrárnách. Tady udělám malou odbočku. Za první republiky jsme v České republice měli 47 tisíc malých vodních elektráren. Máme jich 4700 a máme problém s připojením, že? Bioplyn je velmi dobrý zdroj elektrické energie i tepla. Vidíte, že jsme udělali poměrně velký pokrok, ale já se vrátím k té bilanci roku 2012. V České republice do 31.12. loňského roku bylo v provozu 482 bioplynových stanic zemědělského typu, 68 bioplynových stanic takových, říkáme, na čovkách a průmyslových, 7 bioplynových stanic odpadářského typu. Takže když se zamyslíme nad tím, že už v loňském roce agrární komora deklarovala, že je schopna poskytnout pro bioplynové stanice nebo pro výrobu biomasy 1160 hektarů, a převedl bych to na výrobu bioplynu v bioplynových stanicích o výkonu 1 MW, tak Česká republika může postavit při potřebě a splnění všech podmínek pro pěstování a střídání plodin a tak dále, 1 MW na 450 hektarech. Takže prostě bychom mohli těch bioplynových stanic mít dvojnásobek. Největší bariéry, a už to tady zaznělo, jsou administrativní, pochopení lidí, velké energetické společnosti. My sledujeme dlouhodobě jednu bioplynovou stanici ve Středočeském kraji. Je to tahle bioplynová stanice v Hostokrýjích u Rakovníka. Tam to máme opravdu odsledováno od prvního kopnutí přes to, jak vyrábíme jednotlivé plodiny, a sledujeme toky energie. Tady je příjem bioplynové stanice. Vidíte, je to technologie firmy Hofreiter, takže pochozí kruh v kruhu, ale bohužel jenom malý 200 kubíkový zásobník plynu, který nám tak stačí na to, aby jsme vyměnili svíčky. To je technologická vada této bioplynky. Ale jinak pracuje velmi dobře. Když se podíváme, kolik spotřebováváme substrátu, tak tady to máme po jednotlivých měsících a zároveň tam máme, kolik potřebujeme kukuřice silážní a GPS, to znamená právě používáme kritikále nebo žito ozimé ve formě senáže. A vedle máme, kolik dostáváme metanu a kolik procent máme metanu v bioplynu. Tady vidíte, jak to vlastně probíhá. Tohle si rozdělili lidi, ty čtyři fáze, jo? Hydrolýza, acidogeneze, acetogeneze a metanogeneze. To jenom, aby jsme měli jasno, to si takhle lidi rozdělili, ty mikroorganismy pracují úplně jinak. No a takovýhle digestát z toho vypadává, to je prostě velmi kvalitní, rychle fungující hnojivo, velmi úspěšně ho používáme, v té oblasti jsou velmi těžké půdy a agronomové mají digestát z bioplynové stanice velmi rádi. Tady je strojovna, je tam TCG 2020, to znamená Deutz. A dopady na ekonomiku, já jsem záměrně zvolil jenom ty 3 měsíce, protože tady nechci uvádět ty úspěchy, které to provází. Takže když porovnáme období bez bioplynové stanice, tak přidanou hodnotu za první 3 měsíce jsme měli 364 tisíc, s bioplynovou stanicí 5 milionů 188. Tady máme skutečné dodávky elektrické energie za jednotlivé měsíce.
Dělal jsem to záměrně zase za 10 měsíců. Ale proč o tom mluvím? Je to vlastně proto, že zemědělci dostali šanci, kdyby se zase mohli zvednout, kdyby nemuseli být závislí na dotacích, a bohužel jsme jí tu šanci nedokázali tak dobře využít, jak jsme potřebovali. Souhlasím s tím, co tady před chvílí zaznělo, co bioplynová stanice přináší. Je to vynikající decentrální zdroj energie a tepla. Využijeme pracovní síly, nemáme žádné ztráty na síti, oficiálně ztráty v síti jsou 28%, i když se vykazuje někdy 14, někdy 20. A co je pro nás důležité z hlediska toku energií, akumulace a transformace energie slunečního záření je velmi důmyslně využita právě procesem anaerobní fermentace v bioplynové stanici. No a pan kolega před chvílí říkal, že mladí lidé odchází z venkova. Máme stejný problém a je to velmi vážný problém. Děkuji za pozornost.